Co má společného jedna z největších hračkářských firem a největší vyhledávač na světě? Mluvím tady o společnosti LEGO a společnosti Google. Na první pohled je odpověď na tuhle otázku poměrně jednoduchá. Mají společné barvy. Ve skutečnosti ale jejich spojitost mnohem hlubší, než si myslíte. Když byly poprvé uvedeny moderní LEGO kostky v roce 1958, existovaly pouze v několika barevných provedení. Kromě klasické černé a bílé barvy byly většinou červené, modré a žluté. Například zelené kostky LEGO byly představeny až v roce 1992. A přesně tyhle odvážné barvy a kombinace dodávají LEGO ten klasický a okamžitě rozpoznatelný vzhled, který vidíme dnes. Jak mnoho z vás jistě víte, ve skutečnosti je vliv LEGO vidět i na mnoha dalších úspěších. Mluvím tady například o legendární hře Minecraft a nebo o Google. Jasně, Minecraft, LEGO, to poměrně dává smysl. Ale jak to, že Google? Jaký je vztah mezi LEGOM a Googlem? Abyste celý příběh pochopili, musíme se vrátit do roku 1998 na Stanfordskou univerzitu. Právě zde totiž Larry Page a Sergey Brin založili Google. V té době byla myšlenka spojit a ukládat všechna data na webu skoro nereálný úkol a hlavně v té době neexistoval hardware na úrovni spotřebitele, aby tuhle myšlenku mohli uskutečnit. Aby ale mohli začít, tak Larry Page se Sergeyem Brinem museli tenhle ten problém vyřešit. No a nenapadlo je nic jiného, než využít LEGO kostky. Přesně to, co potřebovali, si vytvořili právě z LEGO kostek a vytvořili si vlastní custom case. Potřebovali nějakým rozumným způsobem umístit 10 4GB pevných disků. Proto si složili svůj vlastní rámeček z barevných LEGO kostek, které držely právě těchto 10 pevných disků. Možná si všimnete na obrázku, že ty kostky jsou trochu velké a že to vlastně není klasické LEGO. Pro jejich účely totiž mnohem lépe posloužilo LEGO Duplo, což jsou vlastně zvětšené LEGO kostky, které jsou určeny hlavně pro mladší stavitele. Když později společnost spouštěli, samozřejmě takováhle společnost potřebuje mít vlastní logo. No a kam se společnost Google obrátila pro inspiraci k barvám? Ano, hádáte správně, bylo to právě k těmhletěm barevným LEGO Duplo kostkám. Vzhledem k tomu, že tohle byla úplně původní databáze společnosti a byla umístěná právě mezi těmito Duplo kostkami, pravděpodobně měla pro majitele nějakou fyzickou a hlavně sentimentální hodnotu a proto dává absolutně smysl, že ji použili právě jako inspiraci pro výběr barev do svého loga. Někteří z vás by možná mohli namítat, že ty barvy vlastně nejsou nic speciálního a že červená, modrá, zelená, žlutá, že to jsou barvy, které využívá spousta společností a spousta log. Avšak, když byla právě designérka Ruth Kedarová dotázána na design původního loga Google, uvedla, že logo samozřejmě mělo několik inspirací, ale že právě barvy byly ve skutečnosti poklonou této brzké konstrukci, která byla sestrojená z LEGO Duplo kostek. Když to tedy shrneme, tak právě logo Google, které pravděpodobně vydáte úplně každý den, získalo svoji barevnou škálu právě z jasně barevných LEGO Duplo kostek. Vy se teďkon běžte podívat na moji LEGO Room Tour, kde ukazuju všechno LEGO, co mám a celou svoji místnost s LEGEM. Je to velmi zajímavý, budu moc rád, když zanecháte odběr, když zanecháte like, budete video sdílet, mějte se fajn a vidíme se příště. Zatím, čau.